Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Mám tu pro vás jednoduchý recept na studenou večeři plnou vitamínů. Nejprve si dám vařit kinou v osolené vodě. Mezitím, než se mi uvaří, si nachystám zeleninu. Nakrájím si 4 rajčata na menší kousky, pak si pustím do krájení hladkolisté petržele. Odkrojím si silné stonky, které můžete dát třeba do polévky, a zbytek petrželky si nasekám najemno. Do salátu si taky nachystám ořechy. Vzala jsem si mandle, které mám doma a trochu je nožem pokrájím. Když je mám nachystané, tak si je dám stranou. Jakmile mám kinou uvařenou, dám si ji do misky a nechám ji vychladnout. Čím víc, tím líp. Klidně si tu kinou můžete uvařit i den předem. Nakonec celý salát zkompletuju. K zelenině přidám studenou kinou, šťávu z půlky citrónu, uvidíte podle chuti, možná použijete ten citrón cený. Přidám trochu soli a olivový olej. Nakonec vmíchám ořechy a pokud máte chuť, přidejte i trochu oříškového másla anebo třeba tahíny, záleží co máte rádi. Salát je nejlepší studený. No a to je celé, já se na vás budu těšit u dalšího videa a mějte se krásně.